osvobození. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Zastávka na znamení.
znamení. Října. října. Příští zastávka Burešovo. Čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Příští zastávka Větrná.
U pošty. Pošty.
Antonína Barcelo. Antonína Barcelo. Příští zastávka Borovecká. Borovecká. Příští zastávka v Osadách. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Háje hypermarket. Háje hypermarket. Příští zastávka Severní předměstí.
severní předměstí. Příští zastávka Pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka Hlavní nádraží. Viaduktu.
viaduktu. Příští zastávka, náměstí Osvobození, konečná zastávka. Osvobození, konečná zastávka, prosíme vystupte. Příští zastávka, náměstí Osvobození.